Ve dnech 24. až 26. února konala taekwondo škola Velešín další ze seminářů na téma sebeobrana. Tento seminář navazoval na ten lednový, ale byl speciální, hlavně sobotním dnem, který jsme s kamerou navštívili. Navázali jsme na lednový seminář sebeobrany, kde jsme zopakovali, dalo by se říct, většinu technik, které se vyučovaly. Bylo vidět velký pokrok na všech zúčastněných, že opravdu dostávají vlastně do krve, dalo by se říct, ty základy sebeobrany. A protože už jsme to nechtěli úplně jenom opakovat, tak už jsme přidali i nůž, i vlastně jiný pomůcky, o kterých něco víme a s kterýma už jsme měli možnost se seznámit. Specialitou nebyly pouze nože, meče nebo nunčaky, ale hlavně vzácná návštěva online formou. Vzdáleně totiž na tento seminář dohlížel Grandmaster Brad Ship, který tu byl v červenci minulého roku na summer campu. Jak tento nápad vznikl? Naše generální sekretářka Šárka Voráčků a generální sekretář Miky tak dali hlavy dohromady a přes Facebook samozřejmě jsme se spojili s Bradem a ten to prostě moc a moc kvitoval, takže dneska jsme měli milou návštěvu. S Bradem se nám povedlo udělat rozhovor a zajímalo nás, jaký to pro něj je pocit být opět součástí tréninku v České republice. Mnohem raději bych byl s vámi osobně, abych mohl sdílet vaše zážitky, ale mezi tím je tohle pro nás skvělý způsob, jak zůstat v kontaktu, pokračovat v tréninku a dále spolupracovat. Jsem Milanovi velmi vděčný za organizaci tohoto setkání a jsem také vděčný za všechny oddané studenty z České republiky, kteří ukazují svou oddanost taekwondu a tvrdě trénují, aby zachovali techniky taekwonda v jejich nejvyšší kvalitě. Takže jsem velmi poctěn a je mi velkým potěšením, že mohu být součástí tohoto tréninku v České republice a jsem také velmi hrdý, že mohu alespoň takto na dálku reprezentovat mistra Kima a jeho Changkan taekwondo. Brad zase zopakoval svoje techniky, několikanásobní vlastně kopy, několikanásobní bloky, údery. A pak vlastně jsme předváděli cvičení se zbraněma a sebeobranu. Sebeobranu i s nožem a vlastně on sledoval, kde děláme chyby, jaký jsou chyby, kde se můžeme zlepšit. A byl jsem i potěšený, že opravdu jako ta úroveň tady těch zúčastněných semináře, že je opravdu vysoká. Účastníci semináře byli z Breda nadšeni a velice si jeho návštěvu pochvalovali. Brad je skvělý v tom, že umí prakticky každou zbraň, se kterou on a jeho federace cvičí, takže je to můj velký vzor v tomto ohledu. S Bradem jsme hlavně cvičili rozcvičku na začátku a teď mu ukazujeme sestavy se zbraněmi a on nám je opravuje. Tak já bych si vybral nunčaky. No s nima jsem se učil okolo 3 měsíců, no a myslím si, jakoby, že jsem se to naučil relativně rychle, protože já jsem si je koupil domů a pak jsem pořád s nima trénoval, každý den téměř, na zahradě, no a ještě se pořád zdokonaluju. To sebeobrana ve Velešíně se tady probírá fakt jako do detailu, jsou tady techniky, které se dají využít jako v reálných situacích a je to tu fajn takhle to cvičit s Milanem a ostatníma trenérama. Dosah tohoto semináře nebyl pouze k Bradovi, ale téměř k celé federaci Changkan taekwondo, kde byli společně s Bradem také připojeni ostatní mástři a sledovali dění semináře. Ta naše myšlenka, že bychom se mohli online vlastně připojit, se najednou nějak nekonečně rozrostla. Takže nejenom vlastně Bradův dojang v Roselandu, ale zapojilo se do toho vlastně celý Changkan taekwondo v USA, nebo většina, viceprezident, vlastně prezident. Takže prezidentem Changkan taekwondo USA je Master Raymond, Master L, který tady byl, ale i jsem po dlouhé době zase viděl Mastera Gaula, který byl v Brně, takže je to příjemný prostě setkání zase. Po ukázkách sestav se zbraněmi a používání sebeobrany byl Brad hodně nadšený a především účastníky chválil. I přes nějaké drobné opravy, které vždy i hned předvedl a všechny poučil, neměl již žádné připomínky. Většina taekwondistů by se s ním nejraději brzy shledala v České republice. A co na to Brad? As soon as possible.
Co nejdříve to půjde, já jsem zcela připraven přijet a trénovat. Víte, je to tak motivující. Při mém posledním semináři v České republice jsme celý den trénovali a pak byla pauza na oběd a i v této pauze za mnou chodili studenti a prosili mě: mistře Šipe, mohl byste mi ukázat tohle a tamto? A všichni byli tak nadšení a motivovaní. To mě opravdu inspirovalo, abych do toho dal všechno. Takže jsem tady, abych předával své znalosti, jak nejlépe umím, a velmi si cením našeho vztahu ohledně sdílení informací, technik a znalostí, kdy respektujeme a oceňujeme váš styl taekwonda. A velmi rádi s vámi co nejvíce sdílíme, abychom obohatili a ještě zlepšili učení, které předáváte svým studentům. Takže já mám velmi rád české studenty, mám skvělý vztah s Milanem, cením si všeho, co pro nás dělá, a budu pokračovat ve své snaze být vám ve vašem tréninku co nejvíce nápomocný. Na závěr se všichni s Bradem a ostatními mastery rozloučili. Milan Prokeš nám prozradil, jaké jsou plány na nadcházející měsíce. Chystáme na konec listopadu akci, kdyby jsme udělali přímo návštěvu u něj v Dojangu a cvičili pod jeho vedením. Takže na to se těšíme co nejvíc a samozřejmě i studenti z řad studentů už začínají šetřit na tu krásnou cestu přes Velkou Louži. A to už je ze semináře opravdu vše. Budeme se těšit i na další akce Taekwondo školy Velešín. Děkujeme za pozornost.